pán zůstává stejný. Fajn. Já se postarám o lidi, ty o ředitele. Když nezaberou výhrušky, tak dělej, co musíš. Klíče od trezoru má u sebe. Co když pokladní spustí poplach? Kolik máme času? Sajti přijedou tak do 5 minut. Co když se všechno posere? Já to myslím kurva vážně, Tome. Jestli uslyšíš, jak se z hora ozývá střelba, nevracej se. Buď odejdem s prachama, nebo vůbec. Jdeme na to? Jdeme na to. Všichni k zemi a hned! Ta kurva k zemi! Vy, dámy, ne. Zůstaňte tak, ať vás pěkně vidíme. Kdo se hne, ustřeli mu palici! Zavolej ředitele! Chci, aby všichni zůstali na zemi! Jestli se kdokoliv pohne, rozstřílím vám prdel! Rádi bychom, aby se dneska všichni vrátili domů za parchantama. Jasný? Nehrajte si na hrdiny! Dneska ne! Nechci tu žádný kraviny, rozumíme si? Za mnou, do trezoru. Co to děláš? Udělám cokoliv. Nikomu neubližujte. Dělá vám to dobře, pozice po takový malý rybě? Dělá nás to kurva bohatý. A když ta malá ryba nebude dělat hovadiny, v klidu si odpluje domů. Kolik je u trezoru hlídačů? Jeden. Bude střílet? To nevím. Jestli uvidím kvér, tak ho sejmu. Tak mu řekni, ať pěkně ustoupí. Je to na tobě. Všechno v pořádku? Tady pan ředitel pěkně spolupracuje. Všichni děláme, co se nám řekne, že jo? Dělej! Tohle vám neprojde. Nikdy vám to neprojde. Starej se sám o sebe. Jestli se chceš dožít maturity svý dcerunky, drž pracky tam, kde na ně uvidím. A řekni hlídači, ať udělá to sami. Nezapomeň. Až uvidíš hlídače, řekni mu, ať zahodí kvér. Rozumíš? Teď mě dobře poslouchejte. Chci, abyste odložili... Zajděte ho! Zastřelte ho! Musím se krejt! Dostal jsem ho! Klíč od trezoru je na stole. Nikdo nemusí umřít. Já rozhodně ne. A sakra. Jsou tady tajci! Padáme, padáme! Tak pober prachy a padáme. Thank you.
blbý to bude. Je kdo mě moc? Musíme to říct zadem. Kam teď? Do Palerma. Do Samova klubu? Ale teď tam bude prázdno. Co neví, toho bolet nebude. And up to the minute news, this is WLH, Lost Heaven Radio. With three flights daily, airborne. Jsme skoro tam, Tome! Už je to skoro hotový! Pořád ještě skoro, Pauli. Hotový to bude, až mi srdce přestane skákat do krku. Thank you.
dokázali jsme to! Nemůžu uvěřit, že jsme to kurva dokázali! Jsme v balíku! Jsme v balíku! Jo. Na starý dobrý časy. Jasně. Musíme jít. Tak zítra. Jestli už nebudu na Havaji. Ale no tak. Sranda. Tome, bez tebe bych to nezvládnul, to vím jistě. Běž domů a oslav to se Sárou. Ráno se stav u mě a rozdělíme to. Jo, jasný. Zlom vás. Měj se, kámo.